Moravská Ostrava, Plynárny. Příští zastávka Křižíkova. Křižíkova. Příští zastávka Muglinovská. Muglinovská. Příští zastávka náměstí Svatopluka Čecha. Náměstí Svatopluka Čecha. Příští zastávka Hlavní nádraží. Příští zastávka Hlavní nádraží. Přestup na regionální a dálkové spoje. Next stop, main train station. Change for regional and long distance connections. Hlavní nádraží. Konečná zastávka. Vystupte, prosím. Last stop. Please exit this vehicle.
Hlavní nádraží. Příští zastávka. Náměstí Svatopluka Čecha. Náměstí Svatopluka Čecha. Příští zastávka Muglinovská. Muglinovská. Příští zastávka Křižíkova. Křižíkova. Příští zastávka Moravská Ostrava Plynárny. Moravská Ostrava Plynárny. Konečná zastávka. Vystupte prosím. Last stop. Please exit this vehicle.